vás zdravím u dalšího vlogu. Dneska vás jenom takhle jako v rychlosti pozdravím. Chtěla jsem vám ukázat vlastně tuhle tu bundu, kterou jsem vám teda ukazovala už na Instagramu a některý lidi psali, nebo myslím si, že jeden člověk mi psal, že mi je jako nějaká větší. Tak ona jako je, protože jsem ji teda kupovala v Zaře ve slevách, stála mě 600 a měli buď S-ko, anebo L-ko a to S-ko bylo strašně kratoučký, abych ho měla někam pod prsa. Tak jsem si říkala, že z toho prostě udělám takový oversize a budu to nosit prostě takhle hlavně třeba v zimě s nějakýma mikinama. Myslím si, že to není tak hrozný, on je to takový menší L-ko. Ale jako tohle ta mikča se mi teda hrozně, tahle ta bunda se mi teda hrozně líbí, protože je právě taková jako stříbrná, ale tak nějak jako s takovou patinou. Já když jsem si zkoušela právě stříbrný bundy už předtím, tak vždycky byly takový hrozně kosmonautský, že prostě strašně odrážely světlo, anebo byly takový až skoro alobalový. A tahle tam mi přijde fakt jako docela pěkná. No. Takže jako ano, prostě tady takhle v ramenou mi je trochu větší, ale myslím si, že třeba takhle konkrétně s tou mikinou to není tak vidět. No a jak říkám, dneska se teda vrhneme na třídění toho šatníku, protože teda potřebuju to nějak dodělat a jako musím říct, že jsem docela spokojená, že tam mám už ty věci trochu protříděný, že prostě tam nemám přehršel prostě všemožných triček, protože ve finále jako já sice tam mám spoustu triček, ale pořád ten samej typ, že jo, prostě pořád jako jenom tričko s nápisem, takže jsem ráda, že to je takhle. Já jsem si teda protříděla i kosmetický stolek, protože tady jsem měla taky strašně moc těch krabiček, tak jsem si dala takhle svícínek. Tamhle je takhle jako kytka, která není moc vidět za tím zrcátkem, ale je tady toho prostě teďka míň. Takže to jsem taky docela ráda. A doufám, že se tady potom bude dát prostě nějak líp dejchat, protože to tady bude takový uklizenější a až vlastně se budu oblíkat, tak prostě budu mít na výběr z nějakých jako různých věcí a ne furt jenom striček s nápisem. Jinak už mám teda kvantum věcí na hol, to vám můžu ukázat. Vlastně tamhle to všechno, tady to, vlastně tohle to všechno, ta taška z hauzu, tamhle ta taška na tom a tady ta velká, ta zase plná dalších tašek, to všechno bude hol. A jako jednu mám ještě z předsíni, takže myslím si, že se máte docela na co těšit. Ani nevím, jak se mi to takhle hrozně moc sešlo, jak jsem prostě nakupovala v těch slevách, to jsem prostě furt nakupovala, až se to zase dostalo do toho stádia, do kterého jsem nechtěla, aby se to dostalo, kdy teda jako tady je toho opravdu hodně velký kvantum. Takže asi budu mít hodně co zkoušet. No, tady mám anguska, veď. Takže já se jdu teďka najíst a potom se asi vrhneme teda, buď na to třídění šatny, nebo ještě předtím možná natočím haul, abych to teda jako už měla nějak jako hotový, aby tady to zase nepřibývalo, protože něco si možná ještě koupím, ale aby to bylo. Tak jo, takže to je z takový úvodu všechno a za chvilku se uvidíme. Tak lidičky, k tomu třídní jsem se teda dostala až večer, takže doufám, že vám to nebude vadit, ale jako světelné podmínky tady celkem jsou. Takže vytřídíme tohle a ještě teda jsem se rozhodla, že dám pryč jedno tričko, o kterým jsem teda říkala, že nevím a někdo psal pod video, že takový to jako, že si to nechám na jindy a že třeba jako na to přijde řada, že to jako nefunguje, což je asi docela pravda. Ale to teda to dám pryč, že kdybyste o ně měli zájem, tak bude na Vinted. No a jinak jako tady zrovna tohleto je taková štangle, jako kde mám většinou věci, které si nechávám, takže tady z toho asi jako už víc nedostanem, možná, že když to potom vezmu ještě jednou na čisto, tak tam něco bude. No a teďka já si vás asi tady takhle položím, že budete takhle, doufám, že to je dobrý, že mě uvidíte, ale asi jo, asi v pohodě. No a začneme teda z téhleté strany. Tady mám vlastně takovouhle kostičkovanou košili. To vám jenom tak jako ukazuju, aby jsme nějak začali, tu teda dávat pryč nebudu, to se mi líbí, to je teda z HM-ka. Pak tady mám takovou šedivou mikču, další mikina, to jsou takový krátký mikiny, které jsou spíš jako k high-waistovým kalhotům. Pak je tady další mikina, pak je tady tenhle ten svetr, tenhle ten kardigenovej, ten si taky nechám, ten jsem si kupovala nedávno. No, pak tady mám teda takovýhle kimono. Já se teda přiznám, že za celou dobu, co ho mám, což jsou teda asi 2 roky, jsem ho měla snad jako jednou. Jo, že buď je na něj jako moc zima, anebo je na něm zase moc vedro, protože jako v létě já si prostě vezmu tílko a už na to kašlu, takže se obávám, že ho asi dám pryč. No. Je, hele, na tenhle ten kardigan, ten jsem úplně zapomněla. Ha. Ale ten si teda nechám, ten se mi zrovna líbí docela barevně, myslím si, že ta šedivo lososová mi docela jde, takže to si teda nechám. No a když to vezmu dál, tak zase mikina, dlouhá mikina,
Pak tady mám takovej mikinovej kardigan. A on je mi takovej docela velký. On je to totiž XL-ko. Já jsem se na to totiž blbě podívala, že jsem koukala právě na nějaký jako jiný hadr. A to bylo právě nějaký jako M-ko nebo co. Právě přišel Michal zase kontrolovat, co tu dělám. A nejkoukej tam. Vlastně jsem koukala prostě na ten hadr, který byl M-ko, a nějak jako jsem to přiřadila prostě k tomuhle svům, protože to bylo hnedka nalepený vedle sebe. No a ono je to prostě XL-ko, takže je mi takový větší, takže tenhle ten jako kardigeno něco, to dávám teda pryč. Určitě dám pryč vlastně tenhle ten kardigan, protože i když má hezký barvy, jakože tu vínovou, vlastně i takovou jako krémovou, bílou, i tu šedivou, je takový pěkně pruhatý a neměla jsem ho teda ani jednou, tak prostě já nevím, mě tenhle ten motiv přijde takový dost indiánský a já ty indiánský motivy moc nemusím. Tričko, který určitě půjde pryč, je tohleto, je na něm napsáno Daisies in my hair, love in my heart. Myslím si, že jsem ho měla asi jednou, prostě zase jako jedno tričko vlastně z takový tý mý mánie, kdy jsem kupovala nápisy, takže jako zase tohle to půjde pryč, protože jako abych tady měla věc, kterou si vezmu jenom jednou. Fakt to je zbytečný. Pak je tady takovýhle triko Troublemaker, to jsem si nechávala zase kvůli nápisu, jako je to sice takový vtipný, je to docela i moje barva, která mi docela podle mě sluší, ale nevím, neměla jsem ho ani jednou, možná jednou tady někde jako dole u našeho baráku v kavárně a to je tak všechno, takže taky zbytečný, abych ho tady měla. Pak půjde pryč teda tohleto triko, nevím, taky jsem ho měla prostě asi jednou nebo dvakrát, je teda hezký, ale prostě nějak ty trika bez těch ramen mě nějak jako omrzely. A je vlastně takovýhle jako průhatý a taky takhle jako visí vlastně na těchto těch ramínkách, až tady máte k tomu tyhle ty rukávy. Je pěkný, zase měla jsem ho jednou, nevím, mám ho asi takových 6 let, možná díl. A jako je zbytečný, aby mi tady viselo, takže taky půjde pryč. A přecházíme teda pomalu k šatům, to bude jako z této skříně asi všechno, takže jsem toho moc teda nevytřídila. No ale jako jsou tady prostě věci, které fakt asi nosit budu, no. A mám tady teda takovýhle šaty, to jsou snad jako jedny úplně z takových těch prvních, co jsem si koupila jako za svý peníze, že jsem prostě fakt jako byla úplně nadšená, že je můžu mít. Kupovala jsem je teda v New Yorku, mám je ráda, ale jako fakt mi tady jenom visejí prostě z takový nostalgie. Jsou na nich takovýhle jako trošku lepky, jo, tady je takhle vlastně lepka, jinak je to takový jako zapuštění do toho potisku, aby to tak neřvalo. A má to vlastně takovou tu vysokou sukni, dejme tomu, a vypadá to, že to je do toho zastrkaný a vzadu je takhle zip. Takže tyhle si půjdou pryč, měla jsem je taky na sobě asi jednou nebo dvakrát a už mi tady strašnou dobu jenom tak visejí, takže je to asi zbytečný. Další šaty, které půjdou pryč, jsou tyhle ty. Jsou to vlastně takový šaty, které mají takovou jako síťovinu a pod tím je ještě vlastně podší. Mně se to asi takhle nepodaří ukázat, prostě pod tím počívka, to asi vidíte, že tady jsou vlastně ještě pod tím jedny šaty. Měla jsem je jednou a měla jsem je v podstatě jenom v začátcích blogů na jedno focení, abych tam měla nějaký fotky, takže jako v podstatě fungl nový. Je to M-ko, ale jako jsou takový spíš jako na SM a vzadu je ještě takhle Los Angeles a jako jsou pěkný, jsou fakt pěkný, tady mají dole ještě taky ty proužky, ale říkám, prostě nenosím je, takže... Já tady mám tyhle šaty, ty mi tam visejí na takovém tom vrstveném ramínku, takže je mám takhle v ruce. Ty jste určitě viděli v nějakým haulu, nebo já teda mám v obráceně. A ty teda jsem měla na sobě jednou za celou tu dobu, on je to takovej jako pevnější, to skoro neoprenový materiál, když neoprenový ne, no prostě není to vyloženě jako bavlna. A jsou mi jako fakt hodně natěsno, že jako oblíknu je, ale je to opravdu tak jako těsný, že mi je to až skoro nepříjemný. Takže ty teda taky půjdou pryč a říkám, měla jsem je teda jednou. Zase je teda další zbytečný kus hadru, který tady mám. Pak tady mám tyhle šaty, ty jsem teda neměla ani jednou, jsou sice hezký, ale jako já nevím, jestli si je mám nechávat zase nápis, jo. Jako sice my style, my rules, spíše asi zase dám pryč. No a to je teda asi z téhle skříně všechno, jako já, když to potom tady ještě proběhnu, tak to možná vezmu ještě jednou na čisto, a když tak vám to potom ukážu. Ale teďka se teda ještě vrhneme na šuplík, kde mám teda sukně a šortky. Tak lidi, teďka jsem si vás teda přesunula sem, takže já vytřídím vlastně tenhle ten šuplík. Možná i ten nad tím, i když ten je možná Michalův. Jo. Ten je Michalův, tak ten ne. Ale vytřídíme teda tenhle ten, abych teda měla aspoň zase nějaký další věci pryč. A potom teda nevím, no. Potom ty bychom asi měli udělat ještě jakoby kalhoty a takovýhle věci, ale to se mi zase úplně nechce na těch kalhotech, ani není úplně moc co vidět. Takže tam bych to viděla spíš tak, že se kouknete na ten vinty, tady se vám nějaký budou líbit, tak když tak si napíšete.
A možná potom vám ještě ukážu jako nějaký mikiny, no, ale jako neprotřídila jsem toho dneska teda moc. Mám tady teda tuhle sukni, tu jsem kupovala nedávno, takže tu si nechám, já si to sem budu dávat takhle nahoru. Pak tady mám takovouhle sukni, to je vlastně taková ta, co jsem kupovala v H&M-ku celkem nedávno, takže tu si teda taky nechám. Kurňa, tady zase poslouchám Brojera, on tam hrozně řve, takže já to jenom stopnu. Tak dobrý, už to trochu jde. Tyhle ty šortky, ty si zrovna nechám, protože ty jsou takový jako slušnější, bych řekla. A myslím si, že jako se i docela podaj, takže ty jsou fajn. A hodí se mi k barevným bundičkám. A šortky, které půjdou určitě, jsou tyhle ty zrzavý, jako mně se to hrozně líbilo, ale prostě nějak jako se v tom úplně necítím, takže ty teda dám pryč. Pak tady mám tyhle ty šortky, ty jsou jako docela fajn, oni jsou jakoby do pasu, ale jsou krátký. Další šortky, které půjdou pryč, jsou vlastně tyhle ty bílý, ty jsou teda z Lidlu. Myslím, že netřeba nějak jako víc okecávat. Pak tady mám vlastně tyhle ty s tou kraječkou, ty se mi hrozně líbily. A musku na. No na. No. Ty se mi teda, děkuju, hrozně líbily. Angusy. Jdi si high note. Jdi si high note. Nepůjde. Dve angusko. No. Dobrý. Tak já myslím, že se za chvilku teda vrátím, až on se tady na mě vyřádí. Co? Už dobrý. Ježiši Kriste, angusek. Hej. Hej. No, angusek se mi tady takhle usadil, takže já ho tady budu muset asi nechat. A tu kameru se teda posunu. Nějaký vzrušený z toho. Tak jo. Tak já si vás dám teda takhle. Takhle to anguskovi snad nebude vadit. A vyřadím teda konečně tyhle ty šortky s kraječkou, protože fakt si myslím, že asi nebudu nosit. Jako sice jsou hezký, ale já nevím. To asi na mě prostě není nějak hodnej. Pak tady mám laclový šortky, ty si teda nechám. Další šortky jsou tyhle ty, ale ty si teda nechám. Ty se mi teda hrozně líbej. Myslím si, že se dám asi na nějaký takovýhle jako trošku holčičí styl, ale jako aby to zase nebylo úplně přehnaný. Ale tyhle ty jsou teda podle mě fakt hezký. Dál tady mám teda takovýhle šortky a ty si teda nechám. Ty si teda nechám prostě tak jako nějak na tahání, jako to už ani podle mě není na prodej, protože jsem to měla fakt víckrát. Oranžový šortky, ty se mi teda hrozně líbí, takže ty si teda taky nechám. Pak tady mám šortky vlastně s laclem, takovýhle bílý. A já nevím, jako jestli mi budou, ale asi by mi mohly být. Jako já jsem si je kupovala asi před rokem nějak, jakoby ve výprodeji někdy vlastně na podzim, ale jako ty si asi nechám. Zrovna jako si myslím, že ty bílý jsou aspoň takový zajímavější, že to není taková ta džínová klasika. Pak tady mám teda takovýhle šortky z Lidlu a ty mi přijdou, že mi teda absolutně neslušej, takže ty dám teda taky pryč. Je bláho, kolik toho je. Už docela dost, viď? A přicházíme na sukně. Mám tady tuhle sukni, ta je teda v takových jako mých barvách, bych řekla, neměla jsem ji ani jednou. Nechávám si ji. Další sukně je tahle, tu jsem teda kupovala na Vinted a není mi jako vůbec v pase. A jako přijde mi, že je taková jako jetá, taky stála asi 50 korun, mně se akorát líbilo to skládání, takže jsem si ji vzala, ale jako není prostě jaký nosit. Další sukně takováhle, tu si nechám, ano angusy, ano. Pak je tady takováhle sukně, opět prostě stejný typ, taková ta vytahovací, co je? No, ne angusko, on je naštvaný totiž, že tady něco dělám, že se mu nevěnuju, viď? Že jo? Ano, au, au. Co mi to děláš? Au. Má ty tlapy, jako ono se to možná nezdá, jo, ale ono za těma tlapkama, au, docela jako škrábe. No. Tak, takhle jsem dopadla po zásahu anguska teda, takže bezvadný, tak já si to jenom opravím a pak si to tady nějak jako dám a budeme pokračovat, co? No. Je takový jako, že když tady něco dělám, tak on je prostě naštvaný, že to nedělám s ním. Takže jako jediný, co můžu nedělat jakoby s ním, je koukat. Jo? Tomu nevadí, když takhle třeba koukám na YouTube, tak prostě si lehne ke mně a jakoby kouká se mnou, nebo prostě se po mně válí, nebo tak. Ale jak tady prostě takhle v pokoji něco dělám a ještě takhle jakoby mluvím do té kamery, tak on je z toho takový nějaký nervózní, viď? Že jo? Ano.
je nervózní. Tak, ano, ano. To je hrozný pošuk. Pojď. Ano. Vyčistíme vrásky zase. Jo? Jo? Ano? Ano? To je blbeček. To je blbec. Já se to teda dám zase zpátky a budu doufat, že Angus zase bude trošku v klidu chvilku. No, další sukně, takováhle, prostě jsou všechny takovýhle jako high-waistový, to vám se tady nemusím ukazovat, ale myslím si, že tahle ta sukně by se vám mohla líbit. Tuhle tu jsem si kupovala, když jsem byla hodně, ale hodně pohublá po depresích, takže jako jsem si ji koupila v H&M-ku. Má podle mě krásnou barvu, takovou jako oranžovou, růžovou, jako přijde mi fakt pěkná, ale jako je to 34. A i když teda jako mi byla předtím a fakt jako úplně přesně, tak jako teďka už ne. Takže tu teda budu dávat pryč. Pak tady mám tuhle tu leopardí sukni, která jako já nevím, já jsem se furt nemohla rozhodnout, co s ním se hrozně líbila. Ale jako neměla jsem ji teda ani jednou na sobě a už jsem ji dokonce jako měla na Vinted a nějak se neprodala, tak jsem ji zase stáhla, ale tentokrát ji teda asi prodám. Další je vlastně takováhle ta sukně, která vypadá jako šortky. A teda upřímně měla jsem to jednou a přijde mi, že mi to moc nesluší, takže to budu dávat pryč. Další je vlastně takováhle skaterská, tu jsem se teda jako nanosila, ta je vlastně klasicky jakováhle jenom džínová. Jo a pak tady mám tuhle. A ta je hrozně hezká, jako se mi líbí, prostě skládaná, krátká, mini sukně. Měla jsem ji teda jednou a kupovala jsem ji teda, přiznám se, v sekáči, vlastně tady v textil house. A jako přijde mi škoda ji vyhazovat, i když je ze sekáče, takže tu teda asi prodám, protože jako mi nebude asi teďka už. Pak je tady takováhle jako klasická džínovka, strašně jsem ji chtěla, protože jsem si říkala, jako, že budu nosit prostě sukně. A jako furt jsem tak jako na váškách, jestli si ji teda nechat nebo dát pryč, ale jako mě se docela líbí, možná, že když teďka budu chtít vlastně trošku upravit ten styl, tak si ji teda nechám. Tyjo, já jsem hrozná, já jsem tady fakt rozcuchaná, tak já si to jenom předělám. No a to je teda všechno, takže mám tady takovou docela slušnou kupičku, kterou budu dávat pryč, takže pokud se vám zase něco líbilo, tak v pohodě jako napište na Vinted nebo mi klidně napište. No spíš asi na ten Vinted, jako já nechci říkat na Facebook, protože tam, když mě odchytnete, tak mě můžete třeba odchytnout, když to bude teda prodaný. No a dneska by to z toho třídění teda asi bylo jako fakt jako všechno, že jsme to docela sfoukli, ani nevím, jak to bude dlouhý. Tak doufám, že vás to aspoň trochu teda zase bavilo. Já jsem ráda, že mě tohle to jako přiměje s tím jako něco udělat, i když si myslím, že mi tady toho pořád zbývá strašně moc. Takže já to jdu teďka uklidit a uvidím, co dál. Jestli tady uvidím ještě jako něco na vytřídění, tak vás ještě vezmu sebou. Tak já vás zdravím u posledního vstupu vlastně ze šatny, protože jsem tady probrala ještě nějaký věci a rozhodla jsem se vyřadit teda ještě dvě. A když už teda ten vlog natáčím, ještě ho nemám jako úplně uzavřený, nemám ho sestříhaný, tak to sem ještě dodám. Jedna z nich jsou teda takovýhle šaty. Jsou teda šedivý leopardí se tříčtvrtečníma rukávama. Jsou teda kratší, jako nejsou vyloženě úplně pod zadek, ale jako patří mezi ty kratší šaty a jsou to takový ty jakoby jersey, se jim myslím říkalo, že jsou teda takový ty přiléhavý. Měla jsem je na sobě snad jenom když jsem si je zkoušela, takže jsou prakticky nový, takže kdybyste měl někdo zájem, tak určitě budou taky na Vinted. A pak dávám pryč ještě tuhle tu mikinu z Rolling Stone s potiskem. Má teda jako normální dlouhý rukávy a ten průstřih je vlastně tady takovejhle jako ustřihnutý a trošku to jako padá na jedno rameno. Takže taky, kdybyste měl někdo zájem, tak na tom Vinted to ještě určitě bude. Kdybych vyřazovala ještě nějaký další věci, tak jako asi vám dám nějak vědět, ale jako já nevím, no spíš asi na Facebooku, kdyby to bylo prostě něco, nevím, třeba nějaká bunda nebo tak, nebo si prostě asi spíš hlídejte ten Vinted, ať nekecám, protože jako už se mi to zdá si potom úplně zbytečný, teď to byla prostě taková ta větší várka a už to tam teda budu házet rovnou a od třídění šatníku si teda dáme teďka zase chvilku klid a až třeba zase jako budu třídit něco jiného, tak se na to společně nějak kouknem. Ještě jsem teda chtěla poděkovat jedný slečně, která mi napsala hrozně hezkou zprávu a říkala, že se ráda kouká na vlogy a že bych jich mohla dělat víc. Jmenuje se teda Tereza, nebudu říkat příjmení. A právě na Facebook mi napsala fakt jako takovou hodně obsáhlou zprávu, i docela jakoby osobní věci tam napsala. A jako psala tam v podstatě i, že
jako si mám pamatovat, že i když jakoby je mi nějak blbě, tak tady mám kolem sebe lidi, kteří mě mají rádi, čímž jakoby myslá i třeba vás, že tady jste prostě pořád se mnou, že sice jako nejsme tady všichni jako nějak kamarádi, to ne, že protože se neznáme, ale přece jenom si myslím, že si do toho života vzájemně tak nějak zasahujeme. Já si určitý lidi samozřejmě už i pamatuju, když mě třeba jako komentují úplně od začátku a tak. A chci říct, jako, že mě i takovýhle jako komentář potěší nebo nějaká takováhle zpráva. Já jako samozřejmě si dělám srandu z toho, když u těch youtuberek je jenom samý, jsi úžasná, jsi milá, jsi nádherná, já nevím, miluji tě, takovýhle věci. Protože prostě kolikrát se tam fakt neobjevuje nic jiného a je to fakt jako takový trhlý. Ale když mi jako někdo samozřejmě napíše nějakou takovouhle hezkou, konstruktivně napsanou zprávu, tak mě to samozřejmě potěší, jako není to tak, že bych byla úplně kamenná. Takže Terezo, jestli se koukáš, když si říkáš, že máš ráda vlogy, tak by se si mohla koukat, tak ti za ní moc děkuju, protože mě to fakt jako potěšilo. To je asi tak všechno, jako co bych k tomu chtěla říct, prostě mě to jenom takhle nějak jako popadlo, protože samozřejmě Tereze já odepíšu, nebo v téhle chvíli už jsem odepsala, ale myslím si, že za takhle hezkou zprávu, kterou jako nechci tady úplně prostě rozvádět, jak říkám, byly tam i nějaké osobní věci, si myslím, jako, že je fajn, když takhle poděkuju i ve videu. No, takže to je z, vlastně z dnešního vlogu, nebo z tohoto vlogu asi úplně všechno. A no, a uvidíme se asi u nějakého dalšího videa. Takže čau.